Ahoj, je pondělí, vítejte u prvního vysílání tento týden. Čau. To je poprvé, co jsem ti neskočil do řeči svým pozdravem snad od té doby, co to děláme. Tak. Fakt? Tak máš malý bezvýznamný plus. Malý bezvýznamný plus máte i v případě, že jste vyrazili k nám na Hry.cz, abyste se podívali na další vysílání ze hry No Man's Sky. I tentokrát se budeme věnovat chatu, který bude sledovat Pavel. A jak už bylo řečeno, a jak víte, jako obvykle, jenom u nás, nikoli na YouTube, nikoli na Twitchi, pokud se chcete jenom dívat, nechcete se zapojovat, tak pochopitelně můžete tam, kde chcete. Nebudem se dlouho zdržovat, řeknu to nejdůležitější. No Man's Sky jsme hráli už společně na střídačku v pátek, hráli jsme ho asi 3,5 hodinky a byla to naše premiéra v tomhle virtuálním vesmíru, virtuální galaxii, lépe řečeno. A s tou hrou jsem strávil spoustu času o víkendu. Pomalu, ale jistě se blíží ten moment, kdy vyřknem náš finální ortel, ale než se tak stane, tak jsme si řekli, že vám No Man's Sky ukážeme ještě jednou a že to bude takový jako ne vysílání pro pokročilý, ale vysílání z nějaký pozdější fáze. Já jsem si pro vás choval nějaký save, který je tak někde mezi, tak akorát jako, že nebudeme znova začínat od nuly, od píky a zároveň, že i kdybyste tu hru viděli teďka poprvé, tak myslím, nebude pro vás obtížný se v tom zorientovat. A některé věci, které třeba v tom prvním vysílání, protože jsme se to sami učili, nemuseli být jasný, se určitě vyjasní a zároveň si povíme, jak se ta hra změní třeba po dalších 10-15 hodinách nebo kolik uplynulo v tomto případě tohoto konkrétního saveu, který budeme zkusit hrát. A já mám k tomu samozřejmě už spoustu postřehů, ale ty si řekneme během toho vysílání, protože tím, že jsem to spoustu toho o tom čet ještě před vydáním, jsme spoustu času střebávat to, než nám hra dorazila, tak jsem toho byl plnej a pak do toho ty vlastní dojmy, který se až tak neliší od těch počátečních, ale tam jsme se zdráhali to hodnotit, protože přece jenom prvních pár hodin bylo by to dost zbrklý něco říkat. Teďka se ty dojmy už začínají usazovat a už mám konkrétní představu. A ještě ano. Nic, jenom že se na to těším, protože já jsem o víkendu neměl příležitost to hrát, takže jsem v podstatě pořád takové jako No Man's Sky novorozeně. Takové kuřátko. Ano, takové kuřátko. Galaktické kuřátko. A jsem vyloženě zvědavý, kam se teda ta hratelnost posunula. A určitě to udělá radost i našemu divákovi s přezdívkou Noxus, že ten pokládá tu nejdůležitější otázku. Kolik hodin máš nahráno? A jestli to pořád ještě bude? Řekl bych tak 24. Za ty 3 dny a kousek jsem tím s přestávkama strávil, bych řekl tak ten den. A baví mě to ale. A to si všechno ukážem. Ale než si to ukážem, tak vám ukážu poslední věc. A sice, že nám teda, chvála bohu, konečně dorazila naše vlastní novinářská verze. Takže jak jsme tady minule zkuhrali, že čekáme a čekáme druhý den, třetí den, čtvrtý den, tak nakonec fakt byla na cestě. A je to taková novinářská sběratelka, bych si dovolil říct, protože my jsme to určitě už někdy vyprávili ve vysíláních nebo v podcastech, že Sony jedna z mála firem nebo z těch posledních, která dělá ty preskyty pro novináře speciální. To je feature? Ne, to je feature, to je jako špinavý, protože to je deníček umazaný z cest a součástí teda toho preskytu je pochopitelně hra samotná, ale kromě hry, já nevím, jak bych vám to tak nějak jako fikaně ukázal. Je tam prostě takovýhle prostě krásný legrace. Je to prostě na pomezí sběratelské edice a... No jako je to hezčí, než to sběratelská edice. A deníčku. Prostě dělá to Sony jako pravidelně, že prostě pro novináře přichystá takovýhle nějaký zvláštní balíček, který je normálně neprodejnej. Je to moc hezký, jak jste viděli prostě vepředu to logo nebo název, vzadu prostě ten symbol, klasika. Pojďme dál. Pojďme přímo do té hry, protože se i tak bojím, aby jsme všechno stihli si ukázat, nebo všechno. Všech 18 trilionů hvězdných systémů asi nestihneme, ale doufám, že se dostaneme aspoň na 17. Pojďme do toho. Dobrá. Já na začátku asi budu trochu povídat a pak se dostaneme k těm otázkám. Fajn, pojď do toho. Tak. Hledajte se. Zrovna teďka jsem v tomhletom konkrétním saveu skončil uprostřed nějakého výsadku, kde jsem na záhadné planetě se svojí lodí. Vidíte, že už i v této fázi jsem používal nějakou trochu jinou loď, než kterou my jsme měli na začátku, kterou jsem si koupil. Ale pořád vypadá jako vulkánská.
No to ti přijde tady kvůli tomu na světelnému pohonu určitě, kvůli těm atypickým gondolám, či jak bych to nazval. Pojďme se podívat na některé drobnosti nebo nastavení, nebo ne nastavení, ale možnosti, které ta hra nabízí a co se tam všechno pod těma volbama, které jsme předtím občas trochu proskákali, ukrývá. To nejdůležitější je, to ty, Pavle, znáš, tenhle ten přehled, to znamená prostě inventář pro exosuit, pro ten tvůj oblek, tvůj personální inventář, inventář té lodi a i zbraň má svůj specifický inventář, i když si do ní nemůžeš uložit konkrétní věc, tak inventář totiž v případě lodi i obleku sdílí stejný pozice nebo stejný pozice zabírají věci i vylepšení pro tu danou věc. Aha. To znamená, já tu na jednu stranu u toho obleku nebo v tom obleku mám nějaký ten fluid, mám tady nějaký uhlík, mám tady zinek a mám tady železo a samozřejmě i nějaký obchodní komodity, ale stejně tak tady mám tu podporu života, jetpack, ten oblek jako takovej a třeba i nějaký vylepšení pro ten jetpack. Takže z toho jednoduše vyplývá, že ta tvoje loď, dokud jsi omezený velikostí toho inventáře, nebo ty jsi pořád omezený velikostí toho inventáře, a to je hned moje první výtka, protože to omezení je obrovský. Jo, nepřispívá té hratelnosti, je prostě extrémní. Už minule jsme to tady jako nakousli, ale po těch mnoha a mnoha hodinách si myslím, můžu prohlásit, že to omezení tě skutečně jako brzdí a musíte ten mikromanagement toho, já udělám jednu věc, jenom že ještě zatím se to budeme prolejzat, vlezu do té raketky, abych se to nemusel ohlížet na tu moji právě podporu života. Omezuje tě to příliš, prostě smrskne se u se počáteční hodiny, než aspoň trochu třeba rozšíříš ten inventář toho obleku, jak vidíš, já už mám v tuhle chvíli, tady jsem měl nějakých 23 slotů, protože ten save zase jsem trošku v tom někde jinde. Tak dokud aspoň pár těch slotů nekoupíš, tak se to celá ta hra smrskne na prostě boj s místem, na prostě vyhazování, přebírání, vyrábění. Prostě problém je, že i když vyrábíš věc z jiných věcí, tak ty ji nemůžeš nechat vyrobit, pokud nemáš prázdný políčko, a to přesto, že ji vyrobíš třeba z věcí, které uvolní tři jiný políčka posléze, rozumíš mi? Takže na jednu stranu máš úplně plno, jen co vyrobíš, tak máš zase hned nějaký prázdný. Z toho důvodu, tím je potřeba jako pořád kalkulovat a jsou samozřejmě různý finty, jak nám radili i čtenáři, že prostě neustále myslet na to, že pokud je třeba něco dobít, doplnit, takže se to určitě hodí to udělat, aby si co nejméně těch věcí měl zbytečně v tom inventáři, pokud dřív nebo později budeš je potřebovat někam napumpovat, jako třeba do tady těch startovacích trysek. Jak jsem říkal, to je k tomu inventáři, k tomu, že teda ty položky sdílíš. U lodi je to v podstatě stejný, ale má to takovou vedlejší větev. A sice, že ty si vlastně budeš muset hned na počátku rozmyslet, nebo nemusíš se rozmyslet na počátku, ale měl by se z nějaký fázi té hry rozmyslet, i když to rozhodnutí můžeš změnit, jestli se rozhodneš, že budeš spíš obchodník, objevitel, nějaký člověk, co těží, prodává, hromadí a vydělává, anebo jestli si budeš na živobytí vydělávat, dejme tomu, bojem, nebo jestli se pokusíš... A je to jako validní možnost? No, upřímně, já jsem si tu cestu nevybral, protože si myslím, že by nebyla výhodná, ale chci tím říct, že ty si musíš dobře rozmyslet, jestli chceš mít relativně zranitelnou loď, ta moje bůh ví, jak silná není, má dvě základní zbraně, má jednoduchý pohon, má prostě nějaký štít a ten štít je ještě něčím podpořený, nemůžeš samozřejmě neobejdeš se bez startovacích trysek, nějaký věci musíš mít. Já bych čistě hypoteticky mohl nainstalovat do té lodi spoustu dalších technologií. Tohle je přehled všech technologií. Vidíš, zbraní je tady spousta, který mám k dispozici a není těžký je vyrobit, pokud bych se na to začal soustředit. Teďka v základu samozřejmě třeba ty nerostné suroviny nemám, ale není těžký se k ním dostat. Mohl bych ještě posílit tu obranu, tohle zrovna ne, mohl bych zapracovat na pohonu, ale znamená to, že když bych prostě chtěl, aby ta moje loď byla jako pořádně nebezpečná, fakt vesmírný predátor, takže se mi rázem do ní skoro vůbec nic nevejde. A já dosacela zatím s tou kapacitou té lodi kalkuluju. A proto jsme vlastně začali u té zbraně, která není inventářem na věci sama o sobě, ale ta zbraň funguje tak, jak ta loď z části, akorát, že tady se nemusíš ohlížet na to, že bys ještě musel uvolnit místo pro něco jiného. Tady opravdu v případě té zbraně to můžeš našlapat všema upgradeama, který ti vyhovují. Mám dotaz. Ano. Vidím, že tady u té zbraně ještě 5 políček, které jsou volné. Můžeš je nějak odemknout? Ne, reálně volný nejsou. A myslím si, že u té zbraně nejdou odemknout. Můžu se ještě mýlit. Já jsem každopádně zatím zbraně měnil jednu za druhou a pak jsem případně doinstaloval nějaký technologie nebo prvky nebo rozebral a něco přidal. Tady to bylo podobně u toho obleku,
že ty políčka byly takovýhle zašedlý a ano. Ty si mohl přidat, a určitě se sluší zmínit, kde to přidáš a jak, jsou možnost, jak to rozšířit, ty jsou v podstatě dvě ty hlavní. Buď na planetě cíleně, existuje na to cesta, anebo náhodně narazíš na spadlej modul záchrany, záchrannou kapsli takovou, která obsahuje terminál, který ti umožní to políčko přidat, ale není to zadarmo. Musíš vždycky zaplatit a každý další nákup je o 10 000 kreditů dražší než ten předchozí, takže to jde celkem rychle nahoru, takže to za 20, další za 30, další za 40 a tak dál. Mnohem je snažší je a mnohem efektivnější, když už máš tuhle kartu, kterou ty si určitě vzpomeneš, jsme my na začátku neměli, což je ten Atlas Pass, tady v tomto saveu mám první verzi nebo tu základní, ta už tě na základně i jinde pustí do mnoha uzavřených prostor a každá základna v každém systému až na úplní výjimky, ale ta základní základna, ta základní vesmírná stanice obsahuje místnost, kterou otevřeš tím Atlas Passem verzi 1 a tam je vždycky možnost rozšířit ten inventář toho exosuitu. Mm-hmm. A rozhodně to všem doporučuji, je to užitečný, je to důležitý to dělat. Další část, to menu a pak už se dostaneme do hry samotný. Jak ti lidi říkali, je prostě důležitý, když v tom světě se pohybuješ a seš, se pokusit si nějaký prachy nadělat i tím, že prostě to okolí trochu prohlížíš, že skenuješ věci, které ti přijdou, že by ke skenování mohly být, ať už jsou to zvířata, rostliny, prostě cokoliv by se mohlo být zajímavého a navštěvuješ na té planetě různý místa. Čím víc těch míst navštívíš, tím víc možností pak máš, co pojmenovat a odeslat. Pojmenování je z mýho hlediska po první planetě gimmick. Jo, nezatracuju to, někoho to může bavit, pro mě je to dost těžko představitelný, určitě je fajn, že tam ta možnost je, ale to, co dělám já, je, že světy, který navštívím, tak samozřejmě něco naskenuju, když už se tam pohybuješ, tak to tě nezabije, to tě jenom maličko zdrží a za všechny tyhle ty věci, které objevíš a odešleš, získáš nějaký kredity, což se hodí, protože význam toho platidla postupem času vzroste. Pak je tady nějaký přehled tvý cesty, takže to ti spíš ukazuje, co si dosáhl a jakým směrem se profiluješ, jestli spíš prostě dáváš přednost kontaktu a vyjednávání a objevuješ ty slova, snažíš se navázat nějaký přátelský vztahy s těma ostatníma rasama, jestli jsi spíš průzkumník, vidíš, že já jsem se tady zpočátku hodně zaměřil na to cestování, nebo teda nevím, jak to na tebe působí, ale 34 skoků to neuděláš prostě za hodinku, rozumíš mi. Ovládání a nastavení nemá smysl v tuhle chvíli procházet. Ten princip té hry jsme vlastně dekodovali už při tom předchozím hraní velmi jako přesně, ačkoliv jsme k tomu dospěli, tak jako postupně. Ať už si rozhodneš, že budeš postupovat podle té atlasové linky, nebo vyrazíš bez ohledu na nějaký další lore přímo ke středu galaxie, tou nejcennější komoditou z mýho pohledu ve vesmíru jsou warp články. Bez warp článků nemůžeš cestovat vesmírem. Teď vidím, že mám jeden vyrobený, tak ten by mi stačil jeden na jeden, možná dva kratší skoky. Bez nich se prostě mezi těma soustavama hvězdnejma nikam nedostaneš a nesplníš ten jediný cíl, který ta hra v podstatě má, i když já si nemyslím, že dosáhnout středu galaxie je cílem. Jo? Že je to spíš jenom nějaký vyšší cíl, než že by to bylo jako tvoje primární zájem. Ale já mám dotaz, prostě úplně mimo to, co teď tady říkáš. V chatu se ozvala nebo takový jako názor, že tahle planeta konečně není tak hnusná. Vypadá docela hezky, ale všímám si, že je tam zima prostě. Mm-hmm. Projevuje se ta zima teda tak občas, aspoň někde, nebo zažil si nějakou planetu, která by měla prostě extrémní jako podnebí, že by tam byly bouře a tak dále? Bouře se objevujou, ne na každý planetě, objeví se, který ty podmínky ještě zhorší, ty klasický, ale jinak já mám pocit, že jako by si mohl říct, jeden z karohlídů někde na začátku u těch prvních jako dojmů napsal, že ty extrémní podmínky se v podstatě projevujou jenom barvou a symbolem ikony. Chápu. V levém dolním rohu. To je i můj dojem. Ale víceméně to tak je. Aha. Je to tak. Extrémní podmínku si můžu udělat tak, že třeba některé struktury jsou na dně moří a oceánu a že se k ním musíš potopit a když nemáš nějakou další výbavu, tak toho kyslíku je fakt nedostatek. To je extrémní. Ale v tomhle smyslu tady na tebe nečeká nějaký velký překvapení. To, co já jsem chtěl ukázat nebo zmínit, je, že ta hra obsahuje hluboký vesmír
ale velice jako mělkou hratelnost. Pokud ovšem si opravdu nenecháš se jako oslnit a jako nepodlehneš tomu, že my teďka jsme na nějaký planetě. Ta planeta je skutečně obrovská. Opravdu obrovská a můžeš na ní přistát kdekoliv a i když je jako procedurálně generovaná a nezasahuje do toho lidská ruka a tak dál, tak jako mnohdy vykreslí opravdu jako zajímavý scenérie a když třeba narazíš na nějakou podzemní jeskyni, tak to je doslova labirint chodeb, že to i umocňuje takový ten tvůj pocit té izolovanosti, jestli říkáš, tak teď, jestli se tady prostě zamotám, tak už se tady odsaď nikdo nedostanu na té planetě, není nikdo, kdo by mi pomohl v tom slunečním systému, není nikdo, kdo by mi pomohl v té galaxii, není nikdo, kdo by mi pomohl. Což ale zase jako na druhou stranu právě tím odkazuju na tu jako nemožnost setkat se v té hře momentálně s nikým dalším. Ale všechno, co ty v té hře děláš, pokud se nerozhodneš zkoumat, objevovat, pokud prostě nepodlehneš jako té tužbě volání divočiny. Toho survivalu a té explorace, tak je to o tom cestování vesmírem vstříc nějakému hypotetickému cíli. K tomu cestování ty potřebuješ 4 věci, aby si vyrobil ten warp článek. Vtipný je, že k tomu, aby jsi ho vyrobil, ty postupně potřebuješ 3 jiné věci. K tomu, aby jsme vyrobili warp článek, což je tato věc, potřebujeme ten suspension fluid, potom potřebujeme ten elektron vapír a potřebujeme antihmotu. Tyhle 4 věci potřebujeme a k ním potřebujeme pochopitelně další prvky v tom vesmíru. Což pokud bojuješ s tím inventářem, tě za čas naučí, co je a co pro tvůj přežití v tom vesmíru není důležitý. Pokud se rozhodneš jít tou mojí cestou, dejme tomu. Takže já v podstatě spoustu věcí prodávám, pokud z nich nepotřebuji zrovna něco vyrobit a kvůli warp článkům si nechávám 4 věci pořád u sebe, případně i kupuju někdy, pokud je to pro mě výhodný. Musím mít heridium, musím mít zinek, který jsme tam před chvílí někde sbírali, musím mít plutonium a musím mít támium 9. Bez toho, bez těchto 4 prvků, ty nesestrojíš ty 3 koule, ze kterých dáš pak nakonec dohromady ten warp článek. A Když ty věci máš, tak to odsejpá celkem rychle. Když je nemáš, tak se na to můžeš pěkně zaseknout. Pojďme si to v rychlosti ukázat, ať se podíváme trochu na tu hru blíž. Jeden jsem jeden varčlánek měl a dejme tomu, že bych chtěl 2, aby jsme se hnuli dál. Já vidím, že k tomu, abych sestrojil ten varčlánek, tak potřebuji antihmotu, k tomu, abych sestrojil antihmotu, tak budu potřebovat ten elektro, k tomu, abych měl ten, potřebuji ten suspension fluid a tak dál. Mám suspension. Respektive, ano, jeden mám a mohl bych i vyrobit, tak spokojím se s tím, co mám vyrobený a vidím, že mám nedostatek plutonia. Tak pojďme si představit, jak to vypadá jako v praxi, když bych se chtěl od té země odlepit a žádný článek neměl. Musím nazbírat nějaký plutonium, což jsou červený krystaly, to už si pamatuješ, který jsou třeba tamhle a tamhle, zrovna máme docela štěstí, tady je jejich hojnost. Jsou planety, případně místa na těch planetách, kde je toho docela nedostatek a musí se vypravit třeba právě do těch jeskyní, případně místo plutonia je tam všude to támium 9 ve formě nějakých kytiček, ale to je nesmysl sbírat, to támium 9 jako ty kytky, protože támium 9 sice na planetách je nedostatkový zboží, no na tebe jsem zrovna čekal, ale naopak jen co vyrazíš na oběžnou dráhu, tak tam je támia 9 prostě v každém asteroidu nepočítaně, takže támium je něco, co nemusíš na planetě vůbec řešit na tom povrchu. A klidně ho i můžeš naopak nacpat do nějakých zbraní nebo do nějakých systémů, co potřebuješ. Pověz mi, Šotky se ptá, jak vlastně autoři do toho středu galaxie lákají. Slibují za to nějakou odměnu? Nebo vám jen nějaký dialog navrhne, že můžete letět třeba do středu galaxie? Když počkáte, tak já tady sestrojím ten článek a ukážeme si to, protože je to určitě dobrá otázka. Teďka mám dostatek plutonia a mám ten sestrojený ten suspension fluid, ten se mimochodem sestrojuje z železa, pokud se nemýlím. Ne, z uhlíku, jasně, to je ta základní věc, ten je samozřejmě nejjednodušší. Takže teďka z plutonia a suspension fluidu si můžeme udělat tohle. A já potřebuji si udělat ještě antihmotu a na to mám nedostatek heridia. Respektive nemám žádný heridium, což mě teda trošku překvapuje. Aha, protože ho mám, ale mám ho v lodi, protože s lodí, s tím inventářem můžu pracovat, jako by byl můj vlastní, aniž bych to... Já potřebuji samozřejmě doplnit tady to, čemu se nevěnuju. Energii do těch mých obleků a využiju prostě titánium, který je sice vzácnější, ale já ho v tuhle chvíli nepotřebuji, takže pro mě je vzácnější zinek, protože ho potřebuji častěji takhle. A taky není tak, bůh ví, jak frekventovaný. Podívám se na to ještě, když jsme teďka té lodi blíž, jestli už mi to heridium stačí v tomhleto množství.
a stačilo. Tím chci říct jenom, že když seš v blízkosti té lodi, tak nejen, že ty věci můžeš transportovat mezi inventářem a lodí, ale můžeš s lodním inventářem pracovat, jako by byl tvůj vlastní, není potřeba to, což je dobrý a je to jako usnadnění, praktický, využiješ to. No a sestavíme si ten warp článek a na téhle planetě nebudem pokračovat. A naopak ten pohon nabiju po druhý, tím druhým článkem a odstartujem a podíváme se na to, jak seš teda v tom vesmíru motivovaný nebo co všechno můžeš dělat a co by tě mělo případně hnát kupředu. Uděláme to tak, že se trochu podlídnem nad povrchem té planety a pak budem pokračovat, abyste viděli tímto tím způsobem, těma šipkama nebo těma symbolama jsou samozřejmě i na té vesmírným, v tom vesmírným měřítku ukázaný, když si to proskenuješ ten sektor, kam by se směl vydat. Já vidím, že na téhle planetě, ale relativně daleko ode mě, musel bych tímhle tou standardní rychlostí cestovat 20 minut někde na opačné straně téhle planety, že je nějaká opuštěná budova a naopak vidím, že až na té další planetě je třeba nějaká výrobní stanice. Mimochodem, ty máš možnost 20 minut je reálného času. Máš možnost použít boost, ale tím bychom si moc nepomohli. Vidíš, že by se to bylo 13-15 minut podle toho, jak dáš pozor. Protože ta tvoje rychlost stoupá, čím víc seš nad povrchem té planety. Když se dostaneš na orbitu, tak se ten čas najednou povážlivě zkrátí a pochopitelně, kromě tohohle toho tradičního boostu, kdybych úplně vystoupal jako do toho mezihvězdního prostoru, což se děje teďka, tak mám možnost použít ještě jakoby rychlejší způsob, takovej ten, ty si možná vzpomínáš, když držíš L1, R1 a odbíjí si to odpočítávání na tom displeji. Ale já si tohle teďka nebudu všímat, jinak princip, když se objevíš v systému, je podobný jako když se objevíš na nový planetě, to znamená, propinkneš si ji, aby si viděl, co kde je. A ty základní body se dovíš, ale nedovíš se s jednou pinknutí nikdy všechny. Je potřeba po tom systému se trošku podívat, porozhlídnout a třeba na další pinknutí objevíš něco jiného. A taky zároveň vidíš, že tady jako ohromný nadbytek všude těch asteroidů, který ukrývají to Tamium 9, kdybych tam samozřejmě dostřelil. Takže není nejmenší problém i s tím Tamiem šmelit a jako nazbírat ho prostě až těsně před tím letem, tady si vyrobit třeba ten článek na poslední chvíli. Tyhle asteroidy nejsou jediný, ty, který udívají tam, jo. Můžeš ve vesmíru narazit i na mnohem větší, který mají obsahu, já nevím, co tam je všechno, měď a tak, jsou tam i jiný sloučeniny nebo jiný prvky, ale tyhle toto Tamium je prostě nejfrekventovanější. Pojďme se teďka teda podívat na to, co jsi říkal, a promiň, skočil jsem ti do řeči. To je v pořádku, já jenom vidím, že host 166 si stěžuje, že by pan Makal mohl začít číst chat. Já ho čtu, ale prostě Jirka má toho tolik, co říci, že se stejně určitě... Ne, tak já ukážu jenom tohle a pak budem odpovídat na chat chvíli, aby jsme to neignorovali. Tvý cestování mezi vesmírem se realizuje přesto, že na D-padu klikneš na šipku dolů a dostaneš se do tohohle toho rozhraní, který ty už si pamatuješ, ve kterém já si můžu prohlídnout takhle jako na té galaktické mapě ten svůj aktuální hvězdný systém a případně se vydat někam dál. To, jakým směrem tu cestu ty volíš, je daný už těma tlačítkama, že si vybírám tady L1, R1, jakou trasou se vydám. Ta základní je nejpřímější směr k středu galaxie, přičemž cestou můžeš narazit na anomálie, jako je černá díra, skutečně teda ve vesmíru No Man's Sky je to černá a nikoli červí, kterou se cestuje, která funguje jako spojnice. Nevíš, kde tě vyplivne, to je jako náhodný, ale vždycky je to blíž středu, než jsi byl, takže je na to spolek, že se to přibližuje. To je docela škoda, ne? To by mohla být taková jako zajímavá... No, to by byl asi hezký trolling. Pak je samozřejmě možnost lítat úplně volně, že se můžeš vydat prostě tam, kam je ti libo, jo? Že já si tady můžu zaměřit jiný hvězdný systém a můžu se k němu vyrazit, pokud k němu vede samozřejmě nějaká cesta, mám dostatek paliva, dokážu tam doskákat. A pak jsou tady cesty, které se ti utvoří na základě konverzace v nějaký anomálii, což většinou je taky nějaká stanice. A kdy si můžeš ty vybrat, jestli se chceš vydat po té atlasově cestě, což je v podstatě cesta do středu galaxie taky, ale limovaná nějakým lorem, nějakou mytologií. A teď klidně pojď do těch dotazů, než se přesuneme dál. Dobře, padlo tady úplně jako několikrát, že jak můžeš získat ten Atlas Pass. Na to tady ale teďka čtenář nebo divák s přezdívkou Čístr odpověděl, ano. Asi z nějaký Wikipedia.
Wikipedie, takže to můžeme. Pokud je to správně. Já jsem ho získal tak, že jsem měl hodně přátelský vztahy už s dvouma rasama a pak jsem ho dostal za odměnu, aha, protože většinou je tam nějaká jako, když se s někým seznámíš na té nové stanici, tak on tě třeba požádá nejdřív o nějakou pomoc, nebo stejně tak, když narazíš na nějakou opuštěnou stanici, která vysílá třeba na povrchu planety, tak je tam nějaký malý logický puzzle, který většinou, že musíš třeba doplnit číselnou řadu, navíc se to neustále opakuje a ty, když to splníš, tak získáš plány. Takže tak jako všechno ostatní v tomhle světě z těch blueprintů, ale k tomuhle konkrétnímu blueprintu je prostě potřeba chvíli čekat, než se k němu dostaneš. To je zajímavý, protože Čístr píše, že Atlas Pass může získat například na takzvané Atlas stanici, což je takový velký černý diamant s červeným kódem. To jsem taky čet, samozřejmě tyhle ty stanice navštěvuješ, když následuješ tu atlasovou cestu a dovíš se, kam pak cestovat dál jako po té atlasové cestě a zároveň získáš ten Atlas Stone, ale já jsem získal ten blueprint tak, že jsem navázal dobrý vztahy s některou z těch cizích ras a dostal jsem ho za nějaký splnění prostě, protože už mám u většiny buď nějaký ten friend a u některých jako, že seš trusted a nebo jako ally a takovýhle, no. Chápu. Tak, další docela zajímavá otázka, kterou jsem tady zaregistroval už před chvílí. Jestli jsou ty planety velký a jak dlouho zhruba by trvalo nějakou třeba obejít? Ty jsi říkal, že jsou fakt obrovský. Jsou obrovský, takže... a trvalo by to fakt dlouho, je to prostě přehnaně řečeno, já teďka trochu plácnu, ale fakt jako kdybyste měli 18 trilionů krát prostě Minecraft. Jo, nebo já to, fakt jako ta velikost je prostě enormní, úplně nevýslovná, jako, ale otázka je, jestli to pro vás bude znamenat takový lákadlo, protože okouká se to. Fakt, věřte mi, okouká se to, je to úžasné jako technická věc, kterou ty vývojáři dosáhli, to prostě obdivujete pořád, ale já to popisuju klukům, nebo jsem to někomu vyprávil o víkendu na takovém příkladu, že není rozdíl mezi tím, jestli je tam 18 trilionů hvězdných soustav a kdyby jich tam bylo 1800. I kdyby jich tam bylo 1800, tak byste stejně nikdy nenavštívili všechny, nebo jako pro většinu smrtelníků by to bylo prostě nemožné ty planety všechny navštívit a všechny prozkoumat. Pozor, všechny kompletně prozkoumat, to je prostě nemožný úkol. A plnilo by to podobný úkol, nebo podobnou roli. Tak, další docela zajímavý podotek, tady má čtenář Karlosí, to divák, já prostě, všichni jste čtenář, určitě chodíte na hry. Prachy v No Man's Sky už neřeším. Našel jsem planetu, kde bylo v každé jeskyni přes 50 kusů Vortex Cube, což je raritní komodita. A jeden Vortex Cube v obchodě stojí 27 500 jednotek nebo kreditů. Takže si tam vydělal zhruba 20 milionů a v tu chvíli... Hele, to se klidně může stát, prostě přesně tím, že je to často o náhodě, tak díky náhodám můžeš narazit na nesmírný bohatství. Pojďme se podívat na jednu věc. Já jsem teďka přistál v normální vesmírné stanici, která je v každém hvězdném systému a kde přistávají i další lodě, ale stejně to všechno působí dost jako izolovaně, protože když si s ní chci s někým promluvit, tak musím mluvit s tou lodí, pak se objeví teda avatar té osoby, ale nikdy s výjimkou člověka, co sedí v kanclu na té vězní stanici, vy vlastně nepotkáte další pohybující se jako osoby, i když zřízený umělou inteligencí. A s nima teda můžeš šmelit, podobně jako v tom nějakým mezi intergalaktickým obchodním systému, můžete samozřejmě věci prodávat, kupovat a kdykoliv vidíš jakoukoliv vesmírnou loď, která se ti líbí, tak máš možnost si ji koupit, pokud máš samozřejmě dost peněz, jo? Takže kdykoliv vidíš vesmírnou loď, i když je obsazená, tak ten člověk bude ochoten ti prodat za tu tvojí, prostě pokud máš dostatek těch jednotek. Tohle stojí milion. Nebo kredit. Tadle je samozřejmě drahá. Já myslím, tuhle tu konkrétně jsem si koupil, ale další hodně fikaný způsob, jak se k lodím dostat, je hledat takový ty signální nouzový majáky, který tě zavedou ke ztroskotaný lodi, která je sice porouchaná, musíš většinu těch systémů dát dokupy, že má porouchaný všechny, tak jako na začátku, když jsme opravovali tu naší, ale když si to opravíš, tak máš tam příslib, že bude mít minimálně plus jedna v inventáři. Tak a Shotkiss má další zajímavý dotaz a to, přináší ta hra i nějaké zážitky srovnatelné s momenty z her s připraveným obsahem? Nechybí po pár hodinách hry nějaké výraznější a zapamatovatelnější momenty? Jestli tomu nechybí jako ta teplá lidská ruka? Já tomu rozumím. Prostě rozhodně je to na té hře znát, že v tuhle chvíli postrádá, a to výrazně,
obsah, který by byl unikátní. Hmm. Jo, ať už by to byl příběhový quest nebo unikátní lokace, kterou navštívíš, všechno se v té hře opakuje a začne se to opakovat relativně rychle. Ta hra je jako nekonečná téměř, ale počet aktivit, který tam můžeš dělat, počet věcí, který můžeš dělat, je docela omezený. Často, když to hraješ, tak máš pocit, jako když hraješ třeba GTAčku, který by neobsahovalo žádný single, žádnou kampaň a jediný, co by mělo, by byly ty aktivity, eventy, prostě věci, co můžeš dělat v tom vesmíru. Tak to je poměrně závažná kritika. No, takhle to zní. Ta hra to letčims jako se snaží ospravedlnit, má tady jako spoustu mechanismů, který by tě měli potěšit, ale není to prostě samospásný. Pojďme se teďka podívat, já tady přesně můžu ukázat, že spoustu těch věcí můžem prodat a jak asi to hned s tím naším inventářem, že v té lodi mám nějaký nikl, který nepotřebuju, heridium si nechám si i, a ne, tamium si nenechám, já ho prodám právě, protože je všude v obrovském množství v tom vesmíru a nějaký věci mám u sebe. Když chceš prodávat, tak na rozdíl od výroby potřebuješ ty věci přesunout z lodního inventáře do svýho. Aspoň moje zkušenost byla takováhle. Máš samozřejmě možnost nakupovat věci a pokud máš hodně peněz a vyděláváš hodně tím obchodováním, prodejem prvků nebo věcí, které nepotřebuješ, i třeba těch obchodních komodit, tak není vůbec žádná hamba si klidně i věci, jako je zinek nebo plutonium, koupit na té vesmírné stanici. Protože když se opravdu vydáš jako striktně po té cestě, tak nemusíš pak v podstatě ani třeba pár systémů přistát na žádný planetě, protože tyhle ty jednoduchý prvky si obstaráš. A je to prostě legitimní způsob, jak to hrát. Takže já tady prodám tenhle tu obchodní komoditu, tohle si nechám, prodám železo, protože to taky nepotřebuji pro tu naší potřeby, teďka pro ty warp články prodám nikl, protože ho taky nepotřebuji. A je vidět, že nám to celkem pěkně leze nahoru, prodám všechno to tamium. Myslím, že jsme začali někde na 188 tisících, teďka máme 224, což není zlý. Zinek si nechám, titanium můžu v tuhle chvíli prodat a zvýším to o další 4 tisíce, plutonium si nechám a tím jsem tady vyřízený. A ukážu vám, kde na těch stanicích můžete rozšířit ten váš inventář. Skvělý. To určitě opustíme tuhle tu část. Další věc prostě, která tě jako začne štvát, já proto mám porozumění, ale zároveň třeba to říct. Tadle ta stanice, tenhle hangár, prostě je v každém systému. Netrvá to dlouho a začne tě to štvát. Ten kancel, ve kterém my jsme teďka byli, se mírně liší. Sedí v něm různý chlap, různý příslušník, různý rasy. Je tam prostě nějaká kybernetická bytost, no, tam ale tenhle ještěr, ale prostě velice rychle ti to začne líst na nervy, protože ty se naučíš, ty to začneš prostě hrát hrozně jako kalkulovat u toho. Ty začneš to jakoby jet na výkon a najednou se to hezký z toho ztratí, protože ty začneš být jako praktický, protože ta omáčka tam jakoby chybí. To, co... Tohle je ta stanice, na který narazíš, tenhle ten modul, který máme před sebou, který ti umožní ten tvůj baťok zvětšovat, který je tady symbolicky vyobrazený tím hologramem. A já když k němu přijdu, tak už to udělat nemůžu, protože jsem to v tomhle systému udělal. Tady by jsem měl možnost zmáčknout čtvereček a otevřít to. A tyhle ty dveře, ty právě, kterýma my jsme prošli, neotevřeš bez toho prvního Atlas Passu. No povím ti, že když jsme to hráli v pátek, ty třeba půl hodiny, tak jsme pár těchhle z těch stanic navštívili, jmenovitě třeba tři. A jako už teď mě to štve, že jsou prostě všechny stejný. A pokud říkáš, že jsi to hrál v podstatě celý den, jeden, 24 hodin nebo ještě víc, tak to je fakt docela smůla. Ale navazuje na to otázka našeho diváka Tataboje, který říká, že z různých stran slyší, že se ta hra zlomí do něčeho mnohem lepšího zhruba po 20 hodinách. Co si o tom myslíš? Já teda z mnoha stran slyším jako pravý opak, že prostě po 20 hodinách už tam... Nedokážu si představit, na co konkrétního by narážel, co by mělo být takovým přínosem pro tu hratelnost. Nemůžu říct, že by to tak pro někoho nebylo, já prostě jakoby mluvím sám za sebe. Ale pro mě je to naopak věc, která se ti časem začne zajídat. Jo, nebo ne, že by automaticky po čase byla špatná, ale po 5 hodinách víš, co ti ta hra dá a s dalšíma hodinama ti dává jenom víc téhož, podle mě. To je můj názor. A těch možností zase není tak moc. To, co na začátku se zdá být obrovský, a to, když se o tam mluví prostě o obchodování, tam je obchodování, tak to zní prostě fenomenálně. Nebo tam je vesmírný boj, tak to zní prostě velkolepě. Ale ten vesmírný boj jako je drobnost. To vůbec není jako třeba jedna ze čtyř, jak oni to prezentovali, jako
noh, na kterých třeba tenhle stůl stojí jménem No Man's Sky, tak to vůbec není, to je jako úplná podružnost. Ten obchod je taky v podstatě podružnost. Prostě pokud tě nebaví to, co my jsme tam dělali ty 3,5 hodiny v pátek, to znamená craftovat, survivalovat a manažovat ten inventář. Teď se to napálilo nějakýho. Tak máš problém, protože to je to nejdůležitější, co ta hra má, je tady vidět, že zrovna vidíš jiný typ asteroidy, na který narazíš zdaleka, tak často je jeden třeba z to v tom případě. Já si to opinknu, přecestovali jsme do dalšího systému. Já si naopak myslím, že po těch několika hodinách, jo, výborně, anomálie, já, vlastně tohle není můj save, nebo to není ten můj aktuální save, ale budíš. To se nám hodí pro tu prezentaci toho, co děláme. Já si myslím, že naopak s dalšíma hodinama ty začneš myslet na věci, které ti v té hře chybí. Do té anomálie se teď hned zaletíme podívat. A to jsou věci, a já vím, že to bude znít jako, že tady skládám nějakou hru, která by nikdy nemohla existovat. Ale najednou ty začneš postrádat třeba možnost postavit něco na té planetě. Nebo do ten barák obydlet, když na něj narazíš. Aby to byl fakt tvůj barák, nebo ho vybavit. Protože jsou tady hry, které nejsou tak obrovský co do rozsahu, nemají to pozlátku toho procedurálního generování, ale snaží se třeba Minecraft šikovně napodobit v tom, že třeba si lodě stavíš sám, vysloveně ty lodě, že stavíš z bloků, nebo že na té planetě se to změní na nějaký tower defense hru třeba, že jako opravdu na tebe někdo soustavně útočí, nebo že si prostě nějaký kout v tom vesmíru vybereš a v něm prostě nějakým způsobem funguje. Tohle není klasická stanice, na tenhle ten typ, na tu kouli, na tu sféru narazíš jenom občas. A když si promluvíš s touhletou dvojicí, ale primárně s tímhletím chlapíkem, tak máš možnost upřesnit právě, jakou cestu dál ty budeš následovat. Vlastně za tím ultimátním cílem dosažení středu galaxie. Ale v zásadě jde o dvě hlavní věci. A sice vybrat si, jestli chceš být napojený zpátky na tu atlasovou linku, nebo... Samozřejmě jsou tady i ty zdroje, které jako se tím můžou hodit, ale to v podstatě jako nemějí podle mě tak atraktivní. A nebo, a to si ukážeme, protože to jsme ještě nedělali minule, si můžeme nechat ukázat cestu, která vede ke zkratce do středu galaxie, což je právě ta černá díra. A o to já teďka v tuhle chvíli požádám. A on nám ji zakreslí na mapu, takže se nám na té mapě galaktický, kterou jsme přepínali R1, objeví nová trasa, která nás nasměřuje do té černé díře, přesně tak. Tak, hele, docela složitá otázka, nebo taková jako na tělo přímo. Můžeme být objektivní a říct, jestli cena 60 euro se rovná nabízenému obsahu, jakože grafika, voice acting a tak dále, vypadá jako free-to-play titul. Objektivní být určitě nemůžu, to není možný, jako ve smyslu, můžu o to pokusit být objektivní, ale jako řeknu vám zase jenom svůj názor. Já chápu, proč ta hra stojí $60 a nemyslím si, že jenom protože je indie, že by měla stát míň. Problém vidím v tom, co zatím nevím, jak se s tím vůbec popasuju v té recenzi, že a prostě já ani nevím, jak to teďka říct, že ta hra prostě v některých směrech nenabízí úplně přesně to, co výváři říkali. A já chápu, že teď to odstartuje lavinu, prostě, která se objevuje pod naší každou novinkou, jestli Sean Murray lhal nebo nelhal, jestli výváři tvrdili pravdu nebo netvrdili. Podle mě je pravda tak někde mezi, ale co jako mohli říct jasnějc, nebo co jako zatajili, nebo nemluvili, minimálně nebyli v těch prohlášeních konzistentní. No ta komunikace nebyla ideální. Prostě. A nejvýraznějším prvkem toho je asi ten multiplayer, nemultiplayer. Chci říct, že vím, že oni někde teďka a speciálně před vydáním těsně najednou začali říkat, že tam multiplayer není, ne a tak dál, ale stejně tak chci říct, že několikrát předtím, a není to tak dlouho, je to pár měsíců na otázku, bude tam multiplayer, řekli ano, budu moc hrát s jiným hráčem, ano, jak zjistím, jak vypadám, takže se sejdete s jiným hráčem a ten no, vám to řekne a tak dál, takže minimálně tam byly protichůdný prohlášení, který tu hru teďka staví do špatného světla, protože pokud si nečet úplně všechno, nebo nejsi na to upozorněný, nevnímáš to skrz teďka ty let's play, tak může být věc, kterou si nevyfantazíroval, ale byla ti naznačená a teď ji v té hře nenajdeš. Takže tam může být u někoho problém s tou cenou. Ale cena klidně ať je 1600, ale ode mě to nedostane jako plný hodnocení. Já ještě nebudu říkat, kolik tomu dám, ale že nejde o cenovku prostě tak úplně, ale ne, že to není na 1600, není to prostě na 5 z 5, ale to by nebylo na 5 z 5, ani kdyby to stálo 1200.
Jo, prostě a cena jako určitě v tom hodnocení bude hrát nějakou roli, ale chci tím říct, že kdyby teďka, tak jak No Man's Sky vypadá, se prodávalo za 1000, tak by to neznamenalo, že by je to kvůli tomu jako mnohem lepší hra, nebo že tyhle ty věci bychom jako odpustili. Já beru v potaz to, že se to i v těch hrách může ještě v té hře může objevit, že leco z toho, co tam chybí, můžou výváři dodělat, ale v tenhle moment některé ty prvky, neříkám všechny, některé nebudou prostě hráče uspokojovat, a nebo působí trochu dojmem prototypu, nebo jako kdyby občas v té hře chyběla hra. Teďka jsem překroutil tady ta galaktická mapa a vydořila se mi tady nová cesta, která právě vede k té zkratce. Já si to ještě můžu ověřit, takže pardon, že takhle vycouvám, tady je totiž občas trochu problém. Jo, vede to k tomuhle tomu. A dovede nás to k té černé díře, takže já teďka budu následovat tuhle tu trasu a uvidíme schválně, jak daleko se dostaneme a za jak dlouho se tam dostaneme. Ještě jeden skok bychom mohli udělat, máme minimálně teda ještě jeden ten warp článek, ale druhý asi ne, protože je docela dlouhý. Leda by nám ještě něco zbylo. Tak, posuneme se. Jedna z výhra, která by taky měla padnout, a ty dosavadní peče to nevyřešili zcela, že ta hra hodně padá. Na PS4 se mi opakovaně stalo, že během tohohle toho hyperprostorového skoku ta hra spadne. Takže je opravdu pravda to, co se objevilo v těch prvních lících, v těch prvních informacích, i když ta hra ještě nebyla opečovaná, že vy ukládejte při všech možných příležitostech, kdykoliv opustíte loď, kdykoliv jste na planetě, prostě vidíte nějaký signální maják, něco, co to uložení vyvolá, tak tomu určitě věnujte pozornost, protože je snadný být vyhozený jako z toho z té hry. Tak hele, Kenči se ptá, jestli se náhodou neobáváš, Jirko, že No Man's Sky potká osud Destiny, že prostě po měsíci na ní budou lidi jenom nadávat, že to je přehypovaná hra a tak dále. A to tady reaguje pár dalších lidí, že tahle ta hra měsíc ani nevydrží. Kordu spíše, že spoustu lidí ale pořád Destiny hraje, i když moc nechápe proč. Měl bys si to zahrát, jako, pak bys možná pochopil. A dokážeš na tu otázku nějak odpovědět, jaký vnímáš, jakou budoucnost bys tak jako... Pokud by vývojáři v brzkých měsících, já to nečekám za měsíc, v řádu týdnu, ale třeba do půl roku, pokud do půl roku do té hry oni slibujou bezplatné updaty a že to nebudou patchovat, budou to updaty v pravém smyslu, tak pokud do toho půl roku, prostřednictvím těchto bezplatných updateů, do té hry nepřibydou nový mechanismy, ne nový světy, chraň Bůh, ne větší vesmír, ani to nemusí být víc lodí, v tom prostě není problém, ani ne víc zbraní, ani prostě víc techniky. Pokud tam nepřibydou nový mechanismy, nový typy těch jako misí nebo událostí, které tě přilákají na tu planetu, tak se na tou hrou bohužel relativně brzo zavře voda. Ale umím si představit, že spousta z těch slibovaných věcí nebo věcí, u nichž panuje nejistota, jestli je slíbili, neslíbili, v jaký podobě, takže když se tam objeví, tak ta hra může prostě úplně perfektně dozrát. Může dozrát jako třeba Drive Club. Umím si představit, že se tady za rok sejdem u nějaký prostě nástavby a budeme mluvit o nějakém endgameu a ta hra bude někde úplně jinde. Host 618 říká: viděl jsem vaše 3 hodiny a i jiný videa. Je opravdu 90% planet tak pustých, jsem tam strom, jinak pustý povrch, pokrytý radiací. Ano. Ty planety jsou docela hezký, tak jak jsem říkal, prostě ne všechny jsou stejně pěkný, ale řada z nich je docela hezký, ale nenarazíte prostě na Coruscant. Nenarazíš konec konců ani na Tatooine, prostě i ta pestrost je jako omezená, oni jsou vyrobený podle stejného klíče. Jo, je tam prostě červená tráva, modrá tráva, je tam víc vody, míň vody, sníh nebo naopak déšť, ale jsou jako různý, různě přemalovaný, jednou je tam moc teplo, po druhé je tam moc zima, ale zřídka kdy narazíš na opravdu jako unikátní svět, který by se nějakým způsobem vymykal. Jako zřídka kdy narazíš na hod. Jo, jako úplně zamrzlej ledový svět bez ničeho, nebo úplně pouštní svět bez ničeho, nebo jenom úplně vodní svět, jako je Kamino ze Star Wars. To se prostě moc neděje a rozhodně nenarážíš na světy, které by obývaly civilizovaný druhy. A to je podle mě další problém, že k té izolaci, kterou vyvolává ten pocit, že to nehraješ s dalšíma hráčema, že ty seš prostě od nich odříznutej,
výrazným způsobem přispívá to, že v tom vesmíru se, ačkoliv tam vidíš nějakou loď, tady někdo přistává, byl tady obchodník, tak v tom, na té vesmírné úrovni je to OK, kolik těch jako ras tam vidíš a kolik lidí tam pohybuje, ale na úrovni té planety, jako kdyby všechny planety byly neprozkoumané, jako všechny byly neobydlené, rozumíš mi? Ten vesmír působí jako pustě ve srovnání s vesmírama známých jako sci-fi světů, nejen her, rozumíš? Jako kdyby prostě v Mass Effectu si narážel jenom na neobydlené světy. Mimochodem ukážu ti jenom tady, než se posunem dál, že takhle vypadají ty zamčené dveře na druhé straně toho hangáru, který otevřu tím Atlas Passem. A když proběhnu tímhle koridorem, tak tady mám možnost si upgradeovat ten exosuit, přičemž teď to bude tak 120 stát. 110 tisíc jednotek. Vždycky o 10 tisíc víc než předtím. Upřímně řečeno, teď už mě to tolik netlačí, takže asi snad ani nemusím kupovat, i když jako to je celkem jedno. A zároveň vždycky, když narazíš na takovýhle terminály, tak se vyplatí aktivovat. Někdy ti dají kredity, někdy zdraví, někdy štít, někdy ti dají novou technologii. Neustále prostě aktivuj všechno, na co narazíš, co uvidíš. Datel dík, má na tebe otázku. Nevíš, co dělat? Na jedné planetě se mu googlelo, že do haldy Hridie a zničila se. Když ji opravil a tu haldu zničil stejně, a když nastoupil zpátky do lodi, tak si nešlo ani hnout a znovu se zničila. Ta loď. To je prostě bug, který... Určitě by to řešilo třeba najít na té planetě ztroskotanou loď a tu si opravit, tím pádem by se přesunul už do té nové lodi. Asi bych zkoušel granátem, tím nástrojem těžícím, prostě odtěžit ten povrch okolo. Je pravda, že si dokážu představit, že se to stane tak, že tu loď šprajcneš, protože dost často ona nepřistane na rovném povrchu, ale jako vklíní se někam mezi něco, což jenom ale ošklivě vypadá, ale pro mě to nebyl žádný problém z hlediska užívání, ale dovedu si představit, že tam může být i jako, že tam může dojít k nějaký kolizi. Tak já se podívám, jak jsme daleko. Host 744 se ptá, na jaké úrovni je podpora pro modery? No tak na konzolích samozřejmě nula a já ani neočekávám, že by to byla obzvlášť modovaná hra na PCčku kvůli té návaznosti na ty servery. Můžu se plíst, můžu být překvapený a mody tu hru můžou totálně změnit, ale v tuhle chvíli o nějakých modech nemůže být vůbec řeč. Hele, nemám zase warp článek, nemůžu skákat, nemůžu dělat to nejdůležitější a to nejzábavnější na vesmírných hrách, jsem prostě omezený co do pohybu a podobně jako ten inventář, to omezení je přílišný, je neadekvátní. Jasně, chápu. Omezení tam má být, u inventáře souhlasím, u skoku souhlasím, ale je to prostě příliš výrazný a myslím, že to vývojáři nevybalancovali dobře. Tak se podíváme, jestli v tuhle chvíli mám možnost bez přistání na planetě udělat, co potřebuju. Tak, můžem si vytvořit suspension fluid, to je super. Můžu vyrobit i tohle. A můžu vyrobit i antihmotu, no tak to mám v podstatě vyhráno. A je to tak, můžu vyrobit jeden warp článek. No, tak skvělý. A můžem se jedním skokem přiblížit k té černé díře, která je od nás už teďka jeden skok na dosah. Paráda. Šotky si, recenze bude z PS4 verze hry. A host 686 se ptá, jestli je to zábava. To je taká jako... Ta hra, jestli je zábava. No, prostě obecně, jestli je to zábava. Ptá se, je to zábava? Určitě to není hra pro lidi, kteří třeba zkoušeli Minecraft a ví, že tenhle typ hry nebaví. Určitě to není hra pro lidi, kteří od We Happy Few čekali Bioshock a to, co jsme jim ukázali my, je zklamalo. Pokud si koukal třeba na video, tahle hra se v mnoha směrech We Happy Few velice podobá. Ale We Happy Few má navíc, jako má spoustu věcí navíc, například nemá 18 milionů vězných systémů, ale co třeba No Man's Sky chybí oproti We Happy Few a bude to do budoucna, protože We Happy Few je v early accessu, bude to velký benefit We Happy Few, je to, že kromě craftingu, survivalu a procedurálně generovaného města, jsou tam mise. Mise, který navrh člověk, který jsou unikátní, který se neopakují, nejen právě ty vygenerovaný, který jsou takový schematický, ještě si je ukážem po nějakém tom skoku, ale skutečný mise, který tě protahujou nějakým příběhem. A to už je teďka patrný z té early access verze, ale chraň bůh, já tady neříkám, We Happy Few je lepší než No Man's Sky, já ty hry nechci srovnávat, jenom prostě vám chci říct, že si umím představit, že spousta lidí z té hry bude nadšená, bude její hájet prostě do roztrhání těla a bude to legitimní názor a spousta dalších lidí se bude ťukat na čelo a bude říkat, že to je největší nuda a budou mít jako taky pravdu svým způsobem, protože té hře chybí hrozně moc, pokud byste od ní čekali, že je to PlayStationový první i PlayStationový Star Citizen nebo Elite. To ta hra prostě není.
je nabízí úplně něco, v mnoha směrech úplně něco jiného, a jenom shodou okolností se to taky odehrává ve vesmíru. Rozumím. Čístr se tě ptá, jestli už si při hraní našel něco, co někdo jiný před tebou pojmenoval a navštívil, třeba ne. Planetu zvíře nebo takhle. Takže ty si ještě na nikoho takhle nenarazil. Ale taky jsem nikoho cíleně nehledal a naopak jsem si ale všiml, že má ta hra velký problémy s konektivitou, že ty máš kdykoliv možnost ověřit status internetu a dost často mě ta hra vykopává. Já jsem si to všiml dokonce i teď při hraní, že tam bylo jako... Já jsem si toho teďka třeba nevšiml, takže jsem si říkal, že se třeba podívám, to vidím, myslím, v tom pause menu, že to je vidět. A nevím, do jaký míry pak ta desynchronizace během té hry by to ovlivnila, třeba to, že se odpojím aktuálně od těch serverů. Chápu. Šotky se ptá, pokud by autoři zapracovali na technické úrovni a teď vydělané peníze investovali do skriptovaného obsahu, nemohla by být nakonec v rámci žánru tahle ta hra ideální? Určitě má potenciál být vynikající ta hra. Jo, může být prostě... Jo, já jsem se obával, jestli na zem koukal jenom, pardon, jestli na nás někdo neútočí, protože občas se ti stane, že když je to vyplivne v systému, že na tebe rovnou někdo zaútočí, ale tohle, my jsme, máme poškozený jeden z těch systémů, ale k tomu poškození teďka došlo jenom, aspoň myslím, že to tam probliklo, že tam máme nějaký poškození, pak se na to podívám, k tomu dochází občas při průletu tou černou dírou. Takže umím si představit, že ta hra jako může krásně ještě dozrát a prostě plnohodnotný multiplayer by rozhodně prospěl. A teď nemluvím o tom, že tam musí být jako mise pro dva. Já nemluvím o nějakých heistech, nemluvím ani, že tam musí být nějaký organizovaný dogfighty. Prostá přítomnost více lidí na jednom serveru, dejme tomu v instanci aspoň pro 100 lidí, nějaký sdílený vesmír by tomu prospěla. Větší pestrost v těch aktivitách, protože já tady můžu přistát a můžu vám ukázat, co v tom slunečním systému můžu dělat. Teďka jsme někam poskákali a viděli jste, že jsme poskákali už několikrát, že jsme tady lecos už spolu navštívili. Tady odešlu ty informace o těch systémech, které už jsme během tohohle toho vysílání navštívili. Můžu zase přistát na té stanici. Na té stále stejný jako... Vidím tady hned za ním nějakou planetu, která i takhle z vesmíru mě láká na to, že tam je velké množství toho heridia, který se tam můžu získat, a že tam je nějaká výrobní stanice, a určitě na té planetě je ve skutečnosti toho mnohem víc, tohle jsou jenom nějaký highlighty, ty když se přiblížíš na ten povrch nebo po něm cestuje, tak každých pár metrů na něco narazíš. A je tady ještě samozřejmě nějaký jiný světy, jako tady, kde je třeba nějaká ta vysílací věž. Tak já se tam můžu klidně vydat, abych se jako podíval, v čem se ta planeta liší a co je na té věži tak super. Ale většinou to, co tě na tu planetu přiláká, je nějaká jedna věc, kterou za minutu prozkoumáš, za minutu vyřešíš a pak už záleží na tobě, jestli jenom natěžíš věci a pustíš se v tom vesmíru dál zkoumat, anebo jestli budeš zkoumat tu planetu. Ale tu planetu jednu opravdu můžeš zkoumat do nekonečna, což je svým způsobem úžasný a fascinující a zároveň trochu děsivý někdy. Jo, jakože ty pocity se snoubí. A když jsem mluvil třeba o tom, že na těch planetách narazíte na strašně krásný podzemní jeskyní systémy, to jsou bludiště, to jsou prostě neuvěřitelné propletence. Já jsem se tam kolikrát vydal třeba pro plutonium, který bylo na tom světě třeba v omezeném množství. A téměř jsem se tam ztratil. Říkal jsem si, úplně to na mě dolehlo, ale užil jsem si to, je jako úžasný pocit, jako to, že není mi pomoci, jo, nemůžu vyslat žádný jako signál, jo, jsem tam prostě uvězněný, prostě. A přispívá to k té atmosféře. Na druhou stranu právě to vědomí, že seš neustále izolovaný a že ta hra ani nějakou takovouhle eventualitu nenabízí, jako dovolání se nějaký pomoci, tě začas, když ne přímo omezuje nebo rozčiluje, tak to jako limituje ten tvůj dojem z toho, jo? Protože až to budeme hrát Pavel spolu, tak my třeba uvidíme, že nemáme skoro žádný možnosti ty naše zážitky skutečně sdílet. Teď jsem přistál u toho bodu, toho mýho zájmu, a můžeme se podívat a zase, těch věcí, na které ty narazíš, těch stanic, jako nějakých struktur, těch je omezený množství, neustále se opakujou a vždycky na nich děláš přibližně totéž, jo, ty samozřejmě nejsou jako náhodně generovaný jejich umístění, takže jsem tu na nějaký placce, u takovýhle stanice je většinou tenhle ten vysílač a jsou tam nějaký bedny s věcma, které můžeš pozbírat, aniž by si vyrážel někam do dále těžit, takže můžeš si přesně tady nějaký trade komoditu získat, kterou pak radostně prodáš. Ale když jsme slyšeli ty první dojmy toho člověka, který si tu hru koupil ty strašné peníze. Jasně, za 30 000 korun. Tak jeden z bodů, který mě tenkrát potěšil, bylo to, že řekl, že
vlastně se mu za dobu hraní nestalo, že by si po přistání na nějakou planetu řekl, tohle už jsem viděl. Mm. A já s tím strašně nesouhlasím. Prostě. Ty planety jsou různý co do barev. Jo, jako žádná planeta není stejná. Ale všechny jsou podle prostě stejného schématu. Jsou tam různý stromy a tak dále. Prostě třeba topografie těch map je ne identická ve smyslu, že by byl ten svět vždycky stejně navržený, ale vidíš v tom nějaký jako schéma, mechanismus. Vy nenarazíte na svět, který by byl jenom holý pláně a pak naopak, kde by byly prostě obrovský třeba kilometrový kaniony a nebo naopak pohoří, který by se točily, teda tyčily prostě vysoko k oblakům. Všechno je tak jako zprůměrovaný prostě. Mně přijde, že to dělám tak, aby si jako všude mohl dojít. Nebo se pletu? Jako nevidím tady nic, u čeho bych prostě si řekl, aha, tak tam se nikdy nedostanu. Ne, ne, všude můžeš dojít, po celé té planetě můžeš normálně cestovat pěšourem a pokud budeme chtít, tak ji můžeme asi klidně obejít prostě do kolečka. Jo, jako ten svět je opravdu rozsáhlej, obrovský, je třeba hezký, to mě nepřestane bavit, že z povrchu té planety vidím ty ostatní třeba tělesa v tom slunečním systému. To se mi líbí hrozně. Je fajn, když jakoby putuješ, si nějaký ty rostliny a ty věci, na které narážíš, naskenovat, přilepšit si tím do té tvý pokladničky virtuální. Je prýma potkat na té planetě nějaký zvíře a zabít ho. A prostě identifikovat ho, odeslat o něm ty data, ale za celý ty dlouhý hodiny jsem nenarazil na scénu, která by se byť vzdáleně podobala minimálně těm prvním třem trailerům, těm úchvatným, ať už co do živosti světa, ať už co do té flory i fauny, že by tam prostě kolem tebe se pohybovali 4-5 různých živočišných druhů najednou ve stádech a ty spolu nějak interagovali. Hele, tři důležité otázky. Tata Boy se ptá, jsou tam planety s prstenci? Já mám pocit, že nejsou. Ne. Shotkiss se ptá, jestli jsou tam rozdílné gravitace. A já mám pocit, že nejsou. Taky bych řekl, že ne. A Fremen.cz se ptá, jestli si někdy během letu v lodi měl chuť pronést známou větu ze Star Treku kupředu. Je to známá věta ze Star Treku? No, to je myšlo ten Engage, že jo? Před, že prostě takový ten startovní povel. Ale jako atmosféra té hry, tam jako nemá chybu. To je prostě cítit se do toho světa, jako bejt jeho součástí, žít si ten svůj příběh toho pilota, lomeno piráta, lomeno obchodníka, který proti prostě protivenstvím celého vesmíru se snaží přežít, který mu jdou prostě po krku nějaký vesmírný banditi, který se omylem může zaplíst do nějaký vesmírný bitvy, prostě, která přesahuje vůbec tvý znalosti a chápání. To všechno v té hře funguje, dovol bych si tvrdit, téměř na jedničku, ale není to ničím podložený, není to ničím vypolstrovaný. No, vidím, že tady z toho jazyku se naučil. No, slov už vím víc, ale jako přesně v této větě použiju jenom to, ale dost se dá očekávat, že vidíš tady ta spojnice, že po nás chce něco raditního, my stejně ty dvě věci nemáme, takže mu můžeme nabídnout ten izotop a uvidíme, jestli tím pohrdne nebo naopak a podle toho, ano, přijal to, se zvýší na naše reputace k této konkrétní frakci. Samozřejmě v různých částech vesmíru jsou ty různý zástupci různě hojně zastoupený. A za odměnu jsme zase dostali nějakou tu věcičku, v tomto případě to byl nějaký ta náplň a zvýšila se nám ta naše vzájemná jako kolegialita, nebo jak bych to řekl. Mám možnost, kromě toho, že bych si měl doplnit life support, s ním ještě nějaký kontakt navázat a případně ještě ho požádat třeba o doplnění zdraví, je to různý, tady můžeme třeba a můžeme se naučit třeba další slovo, to je hodně šikovný, protože je to jeden z mála dalších způsobů, kromě hledání těch obelisků, který ti ten jazyk umožní najít a ten jazyk fakt pak potřebuješ. Promiň, já jenom doplním ten life support systém. A mezi tím já odpovím Dialgonovi, bohužel planety s lidmi tam nejsou. Pavel Lav, to je asi někdo, kdo mě má rád, nebo asi nevím. Jo. Se ptá, bude čeština na hru? Tak neoficiální, možná nevíme. Ale nepředpokládám to. A Čístr podotýká, že si myslí, že autoři hodně čerpali z díla 2001 Vesmírná Odyssea a stejně jako tenhle ten film od Stanleyho Kubricka hodně lidí nechápe, tak stejně tolik lidí nechápe ani tuhle tu hru. Člověče,
Já... Teď jsem samozřejmě to zvrzal, protože jsem neměl trpělivost s tím hledat. Určitě jsou tam jako prvky, které jsou shodné s 2001 vesmírnou Odysseou, nebo ta estetická rovina je taková tomu blízká. Tak, my máme zase nějaký milestone, co jsme pokořili, ale... Aby se nám pěkně rozednilo. Já tady skočím do té své lodi. A můžeme se trochu prolítnout nad tím povrchem, aby bylo vidět, že vlastně v pěší vzdálenosti od tebe neustále je něco dalšího, nějaký další bod, ke kterému se můžeme vypravit. A teď nemyslím jenom, že jsem si opinknul ty věci a mám tady, tohle zřejmě nebude plutonium, to bude zřejmě támium 9 ve formě kitky, mám tady možnost doplnit zdraví nějakou jinou kitkou, doplnit štít jinou kitkou. A nejen, že jsou teda tady tyhle ty suroviny a nějaký materiály v dosahu, ale zpravidla se přímo okolo tebe objevuje i takový ten otazník nebo symbol nějaký další stavby, kam se můžeš vydat. A i když se neobjeví, tak máš možnost se vznést na ten povrch. A je úplně jedno, prostě já si můžu takhle zatočit, zamotat a vyrazit jakýmkoliv směrem a uvidíte, že dřív nebo později, zpravidla spíš dřív, ať letíme kamkoliv, tak na něco zase narazíme, třeba tamhle. Vidíš to? Hned jsme narazili na další, je to od nás doslova pár vteřin. A narazíš zase jako na nějaký modul nebo na nějakou stavbu a tohle můžeš na té planetě dělat prostě třeba do nekonečna. Jo, a zase jsou tady nějaké věci, které se dají vytěžit, je tady nějaký přístřešek, ve kterém můžeš objevit nějaký blueprint, je tady nějaký vchod do jeskyně, což je fajn, můžeme si ji přesně v krátkosti ukázat, že to jako často vypadá fakt oslnivě, pokud to není jenom taková krátká průrva. Jsem zvědavý, protože zrovna mám na jazyku jednu takovou jako takový nepříjemný komentář, že určitě si vzpomeneš, kdykoliv jsme psali jakoukoliv novinku o No Man's Sky, tak jsme si libovali, že je úplně radost vybírat z těch obrázků, který bychom k té novince přiřadili. A já jsem tak trochu doufal, že No Man's Sky na tom bude podobně jako třeba Firewatch. A že to je takový ten jako generátor screenshotů. Prostě, že kamkoliv si stoupnu v té hře, tak tam si prostě típnu krásný obrázek. Já jsem z toho měl v podstatě, nebo jsem si to myslel taky, měl jsem z toho obavu, já jsem prostě hrozný na ty screenshoty, že vždycky pořídím 200 a pak mám hrozný problém z toho vybrat nějaký jako reprezentativní, že se mi všechny líbí, všechny mi přijdou super, ale ve skutečnosti to zase není ta krajina dost často tak fotogenická, že jako tady se tady dělá krásný záběry, ale není to tak, že kamkoliv se postavíš, kamkoliv namíříš kameru, že automaticky vidíš nějaký nádherný výjev, ale to je pochopitelný, srovnáváme prostě hru, kterou někdo pipla ručně s hrou, která jako vznikla díky nějakým algoritmům, ale to je na ní často taky jako obdivuhodný. Host 574 se ještě ptá, jestli jsou tam nějaký větší sentinelové než jenom ty malý letající. Jo, jsou tam chodící prostě takový jako mechy nebo prostě takový jako více nohý potvory. No. I více nohý, jakože mají třeba 4? Já myslím, že jedna chodí po 4 nohou. No. No, vidíš, že všude na té zemi vlastně něco bliká, něco tam je. Je to i takový občas trochu matoucí, že kdybychom ten povrch zkoumali z větší vzdálenosti, takhle třeba vypadá to Heridium. To potřebuješ taky pro sestrojování těch tohle, taky to Heridium. To je přesně takový, že v nějaký oblasti není vůbec a prostě najednou narazíš na obrovský obelisk, tak ho prostě fest vytěžíš. A to je škoda, že se vždycky jako objevuje v tomhle stavu toho obelisku, že jako bych čekal, že ta procedurální generace s tím udělá něco, že tam třeba bude jako obří koule, nebo já nevím, no, nebo moje sofa. Tohle vypadá takhle, ale jsou věci, které máš možnost spírat různým způsobem. Třeba právě to Tamium 9, jo, je to bobule prostě na nějaký kytce na povrchu planet, je to v tom asteroidu, ne všechno jako se ukrývá pod jednou a tou stejnou věcí. Shotkiss má prozbu. Jestli můžeme letět nad povrchem planety, kde je poznat konkrétní krajina, jestli neodhalíme tvar základního celku mapy, jestli je to čtverec, trojúhelník, hexagon, nebo a tak dále. Podle mě jako, je to prostě koule, ne? Jako... Teď, to přesně, teď možná tomu špatně rozumím, ale možná je tím myšleno něco jiného. Ten svět je opravdu kulatý, jestli to jako je myšleno takhle. Se, když půjdeš pokud teda tam pořád ten... rovně, tak se dostaneš nakonec do stejného bodu, ze kterého jsi vyšel. Tak. Ale možná jsme si jenom špatně rozuměli, takže jako to je to nejmenší, můžu klidně letět nad tím jako světem, ale není to tak, že by to byla nějaká placka, do které ty se jenom naloaduješ. Opravdu, když prostě na té planetě z vesmíru oskenuješ dva body a ty jsou na opačných stranách
té koule, tak máš možnost přistát na straně A, tam to vyzobat a nevlát se na oběžnou dráhu, ale klidně to takhle po povrchu oblítnout celý a doletíš na to druhé místo. Host 952 má zajímavou připomínku. Ve hře jsou 4 druhy solárních systémů. Žluté, červené, zelené a modré. V tomto pořadí se stupňuje, jak jsou planety plné a živé. Například vzácnější suroviny, spoustu zvířat nebo plno rostlin. To jsem docela vědavý, takže na modré planetě toho bude nejvíc, nebo teda v modrém systému. Mm-hmm. Jako registroval jsi něco podobného? No rozhodně vidím, že jsou jakoby různě barevně odlišený ty systémy a tak dál, ale konkrétně tu... Jakoby nečet jsem tohle, nehledal jsem to a neskoumal jsem nějakou spojitost mezi tou hojností třeba té vegetace a nějakých jako populace těch zvířat v závislosti právě na barvě nebo takhle. Tohle třeba není jako z nejhezčích světů, na který můžete narazit. Já myslím, že jako ukázka to snad stačí. Já můžu ještě vystoupat do vesmíru a mrknem třeba na jinou planetu v tomhle systému, než to ukončíme. Já bych celkově nechtěl, aby to vysílání vyznělo nějak negativně. Já si prostě jenom myslím, že pravdu mají především ty v těch diskuzích, který tvrdí, ať už tu hru hájí nebo ji naopak kritizujou, že spousta lidí čekala něco úplně jiného, než No Man's Sky ve skutečnosti je. Tu odpověď na to, jestli je to problém těch lidí, protože si to vysnili jinak, nebo jestli za to můžou vývojáři, protože občas o té hře informovali jinak, to já nechci teďka tady jako ten ortel vyřknout, protože v podstatě budu muset jako nějak si na to odpovědět v té recenzi, ale i tam je jako nepříjemný, že tohle to budu muset řešit jako nějaké obvinění ze lži nebo z nějakých zavádějících informací. A v podstatě to pro hodnocení té hry není důležité, jestli mi rozumíš. Jo? Že jako není důležité to, co tam není, důležité je to, co tam je v té hře. Ale víš, jak to bývá. Někdy u těch recenzí říkáme prostě, že hru nemůžeš jakoby trestat nebo jí snižovat hodnocení za to, že v ní něco chybí. A už vůbec ne proto, že ty si myslíš, že je to jako dobrý, nebo prostě ta hra nějak je. Jo? Prostě můžeš jí přidávat body za to, že tam něco je to dobře, nebo odečet, když tam něco je a je to špatně zpracovaný. Konkrétně v případě téhle hry si myslím, ale že nenabídnout trochu kompletnější třeba zážitek v multiplayeru je jako trestuhodný téměř, no. Jo, že jako je to trestuhodně nevyužitá ta možnost, prostě v téhle hře jako má být možnost ten zážitek s někým sdílet, protože bude co tisíc lidí, tisíc názorů na to, ale za mě to, že se to zapisují ty názvy do nějakého jednoho vesmíru, jo, do ty druhy, do nějaký jedné galaxie, ne do vesmíru, ale do té virtuální galaxie a to, že někam odešlu svý jméno, to pro mě vůbec nic jako neznamená. To je fakt strašně málo, já nevím jako, jestli vám to tak bude připadat, nebo jestli z toho budete jako na větvi z té možnosti prostě podepsat se do té hry, ale to je v podstatě to jediné, co z čeho máš pocit nějaký socializace, že přispíváš nějakému ultimátnímu dílu, že seš jeho součástí, ale a to je levituje nějaká věc? No, levitující skály nebo hory to potkáváš docela často. Někdy to působí docela hezky, jakože je to záměr, jindy to působí jako chyba, tohle je tak něco mezi, bych řekl, jakože to si asi každý vyloží po svým. Jsou momenty, kdy jsou ty levitující skály ale Avatar opravdu jako oslnivý, jsou momenty, kdy tam spíš selžou nějaký ty algoritmy na generování toho terénu. To je třeba taková pěkná pláž, kde by se dalo přistát. Zrovna před Heridiovou kostkou, jak vidím. Obeliskem. Víš, jak se třeba opakuje textura toho moře, že to není třeba moc hezký, že jo? Živočich, sláva. No tak skvěle. Ty červený označují ty nenaskenovaný, když je náhodou, nedej bože, víc na jednom místě než jeden. Výborně, pojďme to pojmenovat a zabít. Ale já asi už můžu žít bez pojmenování. Dobře, tak to pojďme jenom zabít. Chceš to zabít? No jasně, zabijem to. Vidím, že vyvraždí všechny. Ty bys jsi přišel na svý, protože zabíjet můžeš jako podle libosti. Ráda. Můžeš po ní hodit třeba granát? Můžu po ní hodit granát. Super. To je granát? Tohle je granát. Nebo to byl granát, to co prostě vidíš? Nebo Spěr. Jako takový jako granát, no prostě. A když chcípnou, tak vypadne z nich něco někdy třeba? Jako no může z nich natěžet uhlík a tyhle ty věci. Upřímně řečeno, tohle je teda hodně bizarní potvůrka. To jsem teda ještě neviděl, nic tak jako výstředního, no. Hurá, mám tady 8 jednotek uhlíku po této tý vraždě. Jo, co to je? To je no to je ten sentinel, který tady kontroluje, co se děje.
třeba poměrně hezký zážitky jsou, když narazíte v tom oceánu na nějaký ryby. No, nebo když tam narazíte na nějaký hezký dno, nebo když bychom tady takhle plavali chvíli a najednou se z ničeho nic před tebou vynoří jako podvodní stanice. To je docela jako cool, zvlášť když je hodně na dně a ty máš omezený čas na to přijít, jak se do ní dostat. Může se před tebou třeba vynořit čavlozubej plejtvák a sežrat tě? Jako jsou tam nebezpečný? Zvířata jsou agresivní. Ano, jsou tam i zvířata, které jsou agresivní a leco s tím, hele, začalo pršet, nádher. No, tak, tak tady máme docela kliku na takové jako věci nebo fenomény, které nemusí být úplně samozřejmostí. Zvířata tě napadají a zároveň jako je možnost i ty zvířata nakrmit a obrátit si je teda na svou stranu. Tady, kdybychom krmili, tak bychom byli teda obzvlášť jako rafinovaný, protože bychom vlastně nějaký to zvíře nakrmili uhlíkem, protože většinou krmíš uhlíkem, který jsme získali tím, že jsme zabili jeho druha. Jo, jako ta pohled pod tu hladinu vypadá poměrně hezky dost často. Host 981 se ptá, jestli to jde hrát bez PS Plus. Ano, jde to. A zřejmě ten zážitek není vůbec nějak omezený, no. Ani co se týče těch online funkcí, i tak můžeš pojmenovávat, i tak můžeš sdílet ty svý názvy. A stejně tak jako člověk z PS Plus prostě nikoho v té hře online neuvidíš. Ale já si myslím, že pokud je to technicky v silách vývojářů, tak to bude jedna z věcí, na které prostě budou chtít nejvíc zapracovat. Jednak proto, že je to absolutně nejpoptávanější věc, kterou hráči chtějí. Hmm. Potom, protože jsem přesvědčený o to, že to té hře strašně pomůže. Opravdu to jako, já neříkám, že mulťák automaticky tu hru udělá lepší, ale tahle hra je fakt na to stavěná, že tam máte být s někým, že třeba ten omezený inventář například. Když bychom sdíleli ho, nebo jsme sdíleli ty naše potřeby, tak nám to hrozně rozvázalo ruce, protože ty na začátku fakt máš jako křeč skrz ten inventář a my bychom se mohli domluvit, hele Pavle, ty sbírej jenom prostě zinek a heridium, já se budu starat o támium a plutonium a vyrobíme každý to, co potřebujeme. A tamhle další nějaká živá věc, jako jiná. Kde jsi viděl? Tamhle přímo. Tudle myslíš, no, jo, jasně. Já myslím, že myslíš něco jiného, jasně. No. No, já můžu mít radostně zaskenovat a pak můžu zkusit nakrmit. Ne, zabíjí. Nenakrmí ona nás, teda se s náma nenakrmí. Krmíme. A teď je náš kamarád. Můžeme ho zabít? Můžeme to zabít. Tak jo. Jo, a to je docela taková jako nechutná věc. Tím, že ty světy jsou vygenerovaný, tak... Já opravdu jako se zdráhám říct, že bych narazil na tak nádherný světy, jako byly vidět v těch videích. Já prostě dokonce nechci jako znít nějak konspirativně, nebo nejsem příznivcem konspiračních teorií, ale občas je ten rozdíl tak propastný, že mám problém uvěřit tomu, že do těch prvních světů, na těch prvních videí nesáhla lidská ruka. Hmm. Že byly prostě náhodně vybraný, nebo jo, to... Ale nechci vývojáře z ničeho obviňovat, to není jako něco, co bych měl podložený, ale ten rozdíl je opravdu propastný. Ale když už pak na něco pěkného narazíš, což třeba není tak super pěkný, jako si viděl v těch videích, ale na nějakou hezkou scénu, tak o to úžasnější to je ta představa, že to teda jako vzniklo jako díky nějakému pokročilému systému. Koukám, že skenování hub. Moc buď daleko, nebo jsem ho už naskenoval. No a to je asi pro tuhle chvíli všechno, protože koukám, že jsme zase překročili tu hodinu a určitě by se o té hře dalo ještě mluvit, ale potom by jsem už asi mluvil o tom, co si šetříme do té recenze. Já můžu, když tady chvilku vydržíš. Tak teď jsem tady jenom já a je to hned lepší. Se podívat, co jsem já, moc jsem si k tomu nějaký velký poznámky tentokrát nedělal, protože tím, že se ta hra opakuje, tak naštěstí jako ty dojmy se až tak jako nemění a můžu se podívat, jestli tady něco, co bych jako k tomu chtěl říct, prostě po čase mi to prostě připomíná simulátor grindu, protože můj takový terminus technicus, kdy prostě mě najednou začne v té hře obtěžovat, že musím něco furt do kolečka opakovat, takže to je něco, co bych takhle v té recenzi asi v tomhle případě nenazval, ale jako je to poznámka, kterou jsem si to tady udělal. Mluvil jsem o tom, že ten multiplayer, že by výrazně pomohlo, kdyby ty úkoly šly třeba sdílet, tak ten multiplayer, že by v tomhle byl prospěšný, že to není nějaký vysněný multiplayer hypotetický, který si říkám, že by byl super. Omezený inventář a jeho správu i navíc, nejen jeho velikost, ale jeho správu považuji za největší nedostatek hry. Na to, že vývojáři, marně hledám slovo, jako okopírovali prostě rozhraní Destiny, tak si z něj ano vzali to nejlepší, ale to ostatní, co nešlo okopírovat, jako naprosto nezvládli, takže se naštěstí
opisovali od někoho, kdo v tom user interfaceu byl tak daleko jako Destiny na konzoli. No. Bojím se, jak by ta zpráva toho inventáře vypadala v jejich podání, pokud by nebyly inspirovaný Destiny. Neříkám, že tím se inspirovat je špatný, jo? Prostě OK, ale jako je třeba to říct, že tady jasná inspirace Destiny vychází to z těch mechanismů, a kdyby nebylo ani to, tak by to bylo peklo, protože i jako třeba, hele, když chci něco vyrobit, tu technologii lodní, dejme tomu, jo, to se tady, jo, když prostě i těmahle přiblblejma malejma šipečkama musíš prostě přepínat mezi těma stránkama, začne se ti to tady vršit, ty blueprinty. Fakt to není jako často moc šikovně vymyšlený. Porovnání třeba nový lodě se starou, nebo nový zbraně se starou, taky jako docela hapruje, takže i v tomhle tom má ta hra rezervy, a ten inventář obecně považuji za jako nejslabší část celé té hry. Všechno se neustále opakuje. Prostě za pár hodin tý jako hře přijdeš na kloub a pak už tě nemá čím překvapit. Překvapí tě prostě novou lodí, novým blueprintem, ale to jádro se nemění. Tohle prostě není Minecraft v tom, že by samotná stavba se neustále měnila, nebo samotný to craftění, samotná ta výroba těch věcí byla tak zábavná nebo tak vydržela. Protože ten rozdíl oproti Minecraftu, který je asi všem jasný, ale proč říkám, že to není taková zábava, je, že ano, craftuješ tu, ano, potřebuješ na to craftování různé věci, ale pak už prostě ty návody ti umožňují to vycraftovat prostě automaticky, jako nic neskládáš do žádný mřížky, nemusíš si nic pamatovat, což je jako očividně se vývojářům zdálo, že třeba není dost těžký, takže to jako kompenzujou tím, že aby si mohl odcestovat jako o systém vedle, aby si mohl vyrobit warp cell, tak si musíš vyrobit suspension fluid, který potřebuješ, aby si mohl vyrobit electron vapor, a ten potřebuješ, aby si mohl vyrobit antihmotu. Ten samotný popis by měl jako jasně demonstrovat to, co tím myslím, že to jako je řada těch mechanismů dost jako nešikovně pojatých, nebo pojmenování, který je jenom gimmick. To, že si prostě nemůžeš jako na té planetě něco přivlastnit nebo postavit, je sice stížnost kategorie, nemá to multiplayer, ale tebe to nemůže nenapadnout při hraní té hry. Takže logicky. Jako já tomu nestrhnu bod, protože tam nemůžu postavit stanici a v té si postavit obejvák. To je nesmysl. Ale když tam není tohle, mělo by tam být něco jiného. Ty na tyhle věci začneš myslet, co tam chybí, právě kvůli tomu, že ta pestrost toho obsahu a té hry není bůh ví jak velká. Vesmír samotný je pochopitelně úžasný. Je to radost prostě pořád skočit do nové soustavy, mrknout se, co tam je za planety. Je radost prostě klesat do atmosféry neznámého světa a nechat se překvapit tím, co se bude pod tím oblakem bude ukrývat, na co tam narazíš. Problém je v tom, že to překvapení spočívá v barvě trávy nebo barvě oblohy, ale že je tam stejná, prostě stejný krystaly plutonia, jsou tam stejný heridiový obelisky, jsou tam ty stejný stanice, stejně rozptýlený, je to takový všechno napůl. Prostě je to technicky jako obdivuhodný, ale není to zdaleka dokonalá hra. A právě ta hra to je něco, co v tom chybí nejvíc. Není to dost hra, nebo je to... To je takový zajímavý prototyp. No, tak to je jako hodně, hodně krutý, to bych prostě jako... Někdy o tom tak smýšlíš, já to prostě nechci takhle říct, protože vím, že to zní jako odsudek. A já tu hru hraju rád, a až napíšu recenzi, tak ji budu dál hrát. Ale vůbec si nejsem jistý, jak dlouho. Jako vím, že teď mě to furt ještě láká, jestli tam někdo něco nevyskočí, nebo mě baví v tom vesmíru být, ale říkám, mě to baví, protože jako jsem úchyl a jako zrovna s tímto jsem počítal, že hlavní jako těžiště té zábavy bude v tom, že jako si tam meditativně procházíš a říkáš si, ježiš, to je krásný, jak tam vychází to slunce na obzoru a prostě tady probíhá nějaká potvora, tak já ji oskenuju a pak ji nakrmím. Ale prostě pokud ti tohle jako zábava nepřijde a spolíhal ses na ty další principy té hry, které mohly v tobě vzbudit iluzi, že stejně důležitý jako to, co teďka jsem popisoval, bude právě bitvy, bude ten obchod, tak jako to ne. Prostě craftování a survival je 90% té hry. To ostatní, to je jenom vomáčka, to je jako něco navíc. Jo, dokonce prostě tohle není
v pravém slova smyslu ani jako vesmírný simulátor. A teď nenarážím na to, že to není simulátor, že to arkáda, to vesmírný střílení, ale jako v tom vesmíru, pokud to budeš jako budeš chtít hrát plnohodnotně, strávíš s přehledem nejméně času. Protože většinou času máš trávit na těch planetách, případně jsi na těch stanicích, tu a tam skáčeš, ale jako ten vesmír je jenom kulisa. Ten vesmír není to hlavní. To hlavní je prostě přežívání, stavění, sbírání, obchodování a vyrábění na těch světech. Teď mě napadlo, ale že vlastně to, že jsi v tom vesmíru sám a že tě žádný jiný hráč nevidí, tak je v podstatě krásná poklona vetřelcům. Protože nejenom, že tě nevidí, ale ani tě neslyší křičet. To tě teda neslyší křičet, no, to tě neslyší. No, hosti DC4 říká, že se asi pořádně zapotíš při vydávání verdiktu. Jestli jako mají ještě třeba čtenáři něco, na co by se, nebo diváci, na co by se chtěli zeptat a uteklo to, protože vím, že jsme to hodně vykládali, ale co jiného jako dělat u hry, protože nestačí jenom ukazovat u takovýhle hry, kdy je tady velký jako rozpor třeba mezi těma očekáváními, tak pokud něco uteklo a ještě máte jako touhu se zeptat, tak s nějakým prefixem dotaz to šoupněte Pavlovi do chatu, ať nemusí hledat mezi těma starýma otázkama, nebo kterýma uteklo. Do chatu mi to šoupněte. A my ještě na to zkusíme v rychlosti odpovědět, ale myslím si, že tohle video plus to předchozí je poměrně reprezentativní ukázka toho, co od té hry čekat. Neříkám, že to hrajeme jak nějak nádherně, nebo jo, že to je, že to je všechno. To už téměř 5 hodin jako v souhrnu. Ale je to, pak už je to víc téhož. No. A samozřejmě existují různý asi způsoby jako legitimní, jak tu hru hrát, jakou si zvolit cestu, ale každý ten způsob bude podobný. Šotky se ptá, kolik kombinací fauny a flóry tam jako existuje, což je asi docela složitý říct, podle mě je jako nesčetně. Že? Hele, ty zvířata nebo jsou skutečně jako, mají být jako generovaný a i na jednom světě jich bývá docela dost. Třeba teďka já vidím, že z těch druhů tady jsem oskenoval 22%. A jako je tady spousta políček, co ještě skenovat půjde. Jiná věc je, že u té fauny tam ta pestrost je o něco větší. U flóry, jako upřímně řečeno, ono se to asi liší. Jo? Má to různou barvu, má to jako větší klobouk, menší klobouk, listy nebo jehličí, ale jako mám pocit, že potkávám víceméně furt stejný kytky, furt stejný stromy, víc, větší jako iluzi toho jsem na jiný planetě, ti opravdu dělají ty barvy. Ty barvy dělají nejvíce. Jako já vím, že o nich hrozně moc mluvím, ale věřte mi, ty barvy jsou no, víc, jako víc než topografie, víc než nějaká jako geografie toho světu, jsou víc než ty podmínky, teplo, zima, to nevnímáte skrz jako většinou jiný věci, než právě ty barvy toho světa. Tak, Pavel Lav, to je ten člověk, co mě má rád, říká, že na VR to bude pecka. Host 686 se ptá, každý, koho napadneš, tak se brání, nebo ne? Já myslím, že všechny ty potvory se nebrání, ne? Ty zvířata, ty se nebrání, ale když někoho napadneš ve vesmíru, tak ten se jakoby brání samozřejmě, nebo do té potyčky je snadný se dostat. Tak, Fremen se ptá, jestli lze nějaký živočišný druh zcela vyhubit a jestli na to hra nějak reaguje. Teoreticky je to asi možný, prakticky si to při velikosti toho světa neumím představit. Jako, je to asi jako kdyby se teďka sám pokusil vyhubit třeba všechny pudly, myslím na země kouli. Bez zesporu by to byl záslužný čin, protože to plemeno je úplně přešlechtěný, když se mě ptáte na to, co si myslím o pudlech. Vy jste se neptali, ale já to řeknu. Ale budeš mít dost práce, je jich celkem dost a mám pocit, že dokonce některý budou přibývat za tím, co budeš jiný likvidovat. Vlastně. Ale jako důležitější je občas cesta než cíl, takže určitě tam půjde, nebo asi by to mělo jít je vyhubit, pokud je ta hra nepřidává nějakým způsobem, ale asi je to nereálný. Tak Mike a Šotky se ptají v podstatě na to samý, co se stane, když umřu, nebo smrt, jak vypadá? Když zemřeš, objeví se na obrazovce citát, většinou spojený s nějakým sci-fi, a objevíš se na svém posledním save pointu a máš možnost vyrazit na místo svého skonu, kde máš náhrobek levitující a tam si můžeš vyzbírat věci, které si zapomněl, dokonce toho využívají hráči teďka, aby si naklonovali věci v inventáři, protože je s tím spojený nějaký glitch a díky tomu vlastně můžeš klonovat ty warpcely nebo jiné věci z inventáře, že se necháš, ne, to je jedno ten princip, prostě jde to dohledat na internetu.
No a žádné další otázky tady nevidím, takže si myslím, že se můžeme pomalu asi přepnout zpátky do studia. Dobrá, tak jo. No, já myslím, že No Man's Sky je to s největší pravděpodobností všechno, pokud jde o let's play, ale dovedu si představit, že je to hra, která by nás měla jako kousnout do zadku a měli bychom k ní natočit endgame nebo videobox v momentě, kdy se s ní vypořádá i tady Pavel, který se do ní pustí a chtěl jí hrát i Vojta, nevím, jak je na tom teďka po těch prvních ohlasech, ale myslím, že tak si jí bude chtít zahrát. Vojta to bude hrát už jenom proto, aby mohl říct, že Starbound je stále lepší, takže... A asi bychom se teda nějakou takovouhle podobou nebo formou k ní někdy vrátili. Samozřejmě vyřkneme náš ortel v recenzi, sám jsem teda zvědavý, jak si to ještě všechno utříbím ty myšlenky, ale kdybyste se jako chtěli zeptat, tak vám sice neřeknu, jaký hodnocení ta hra dostane, ale to hodnocení vím spíš, čemu budu věnovat v té recenzi jako důraz a okolo čeho se budu motat a jestli tam budu zmiňovat ten problém ohledně těch slibů, neslibů, interpretace slibů nebo dovozování toho, tak to je to. A ano. Jenom já nemůžu neodpovědět, protože Pavel Lav, čili stále ten člověk, co mě má rád, se ptá, jestli tuhle hru nebo Division. A jestli si můžu jako to dovolit, tak já odpovím sám. Ani jednu. Kup si Dark Souls. Dobrý, jasně. Já tím navážím tam, kde jsem skončil. Pro tohle vysílání z Humenska je to všechno. Příště se uvidíme zítra ve 3 hodiny ve stejnou dobu a Pavel vám ukáže Abzu. Recenze na Abzu by měla být tenhle týden nebo vyjde s největší pravděpodobností. Zbytek týdne jsme v kalendáři nespecifikovali ani na Hrej.cz, ani v Google kalendáři, ani na Facebooku, ale určitě s jistotou 100% se ještě do konce týdne uvidíme, a to nejen prostřednictvím Hápodu, ale protože ve středu začíná Gamescom, jede tam Pavel, tam něco pořídí, kromě nějakých článků, určitě nějaký videa, který třeba pošle a vydáme je my tady. A jsme domluvení, že se tady taky sejdeme v redakci s klukama a uděláme něco, jako takový jsou ty naše studia, souhrny těch událostí. A určitě si myslím, že třeba v pátek bychom udělali souhrn z Gamescomu, který bude suplovat co týden dal Davida Blecháčka, tak jak už David avizoval dopředu, že samozřejmě kolem Gamescomu je, nebo těchto veletrhů je těch informací vždycky hodně, takže před textovým přenosem dáme přednost videu. No a to je opravdu v tuhle chvíli všechno. Ne protože bych si myslel, že to je všechno, ale protože povídat a ukazovat by šlo ještě fakt dlouho, ale myslím si, že bychom se jako do jistý míry točili v kruhu a my se musíme jít točit zase okolo nějaký jiný další práce. Takže vám díky, že jste se dívali a zase zítra. Ahoj. Mějte se. Čau.